5, 4, 3, 2, 1, jeď. Levá 4,60. Pravá 3 dlouhá. Do levé 2 otevírá. A pravá 4. Do levé 1. Do pravé 3 dlouhé. Do pravého otevřeného racáku. Do levé 3. Do pravé 6. Do levé 2 půl. Do levé 1 60. Pravá 5 pokračuje 80, utáhne 1 60. Levá 1 dlouhá. A pravá 2 pokračuje 100. Do pravé 4 přes horizont. Do levé 1 utáhne. Do pravé 1 půl. Do levého otevřeného vracáku. 60. Pravá 2 otevírá a utáhne. Do levého otevřeného vracáku. Pravá 2 dlouhá. Do levé 2 dlouhé. Do pravé 5. Do levé 2 půl. 40. Pravá 3 dlouhá otevírá, pokračuje 150 přes horizont. 60. Levá 1 dlouhá. A pravá 2 dlouhá, 80. Levá 5 přes horizont, 40. Bacha, levá 5 utáhne do levého vracáku, horizont. A pravá 5 dlouhá. 100, horizont. A bacha, pravá 4 dlouhá přes křižovatku, 40, do úzka středem. Pravá 3 přes křižovatku pokračuje 80, do pravé 4 dlouhé 80. Levá 5 dlouhá přes horizont, 130, horizont. Pravá 3 dlouhá. A levá 3 půl přes horizont, do pravé 2. Bacha, levá 3 neřeš. Pravá 1 a levá 6 přes horizont, levá 1 půl, do pravé 2 dlouhé, do levé 1 otevírá, 40, bacha, pravá 4, zítka na výjezdu, horizont 100, bacha, přímo do pravé 3, i hned levý vracák, pravá 6 přes horizont, levá 6, horizont, bacha, levá 5 do pravého vracáku, utáhne. 190 skrz dolík, dlouhý horizont, do cíle.